Čau lidi, já vás vítám u dnešního vlogu. Dneska je sobota a my se dneska chystáme na tu oslavu. Jedeme k Štěpovi na oslavu, má narozeniny, k mým bratránkovi do Starý Kolína, takže se těšíme. Já dneska uvařím oběd, najíme se a pak nějak asi ve tři pojedem. Ještě musím posekat trávu, jo, takže konečně. Dneska máme pařák, je 30 stupňů. A takže se to dneska užijem a zítra má prý celý den pršet. Takže musím posekat a ještě pohnoj trávu, protože jsem asi měsíc nehnojila. Takže to musím dneska všechno stihnout. A měla jsem takový dotaz v komentáři, jakou používám rtěnku od Stín, tak vám to tady ukážu, protože se to blbě popisuje. Koupila jsem si ji teď znovu v DMku a no, mám ji prostě ráda. Tak a já se za chvilku pustím do toho oběda, děti ty už snídaly všechno, my jsme v posnídaní a uvidíme, co budem, ale já musím určitě posekat tu trávu, to musím na 100%. Takhle teda vypadá ta rtěnka, je to z DMK, stojí, nejsem si jistá, myslím si, že 80 nebo 89 korun. Je to, to mám otočený, tenhle odstín, 120 a vlastně vypadá takhle. Je teda hodně jako ta růžová, jsem to nezaostří. Já mám ráda takový sytý, křiklavý barvy. Se mi zaostří. Tak, takže tohle je tartěnka. Dneska si dáme k obědu květák obalovaný a k tomu ještě cuketu obalovanou. Jsem dostala od kolegyně, takže se na ní těším. No a k tomu samozřejmě udělám ještě brambory. Takže mám připravenou cuketu a květák. Ještě to obalím a osmažím. A nebudu k tomu dělat brambory, ale hranolky, protože brambory jsme měli teď nedávno k řízku. Takže uděláme hranolky. Tak Sofíta už je zase venku. A Kubina. Ten tady co? Hraje Xbox. Klasika. Včera tady hráli tu hru Uno, viď? Mm-hmm. Tě to bavilo? Jo. Ale je taková jiná, než máte ve škole, že jo? Viď? Jo. No a Jiru dělá ten oběd, takže se najíme a pak jdu sekat trávu a pak vyrazíme. Mm-hmm. Jasný? Jo. No, nevytížený. Sofíta lítá venku se Samíkem, protože děda tam staví ten domeček, tak už to okukuje. A já jdu teda obalovat. Smažit, to mě vůbec nebaví. Ale květák to v tom vibe a v místě bude to hned hotový, obalený. Tak jdu na to. Mám domácí štrouhanku, protože nám většině zbývají rohlíky. Takže jsem se to začala takhle sušit a je fakt o hodně lepší okupovaná. Takže to jdu balit. Tady si u toho pustím jedno video. Teď jsem začala sledovat ku rodinku. Ježíš, jak oni se jmenujou. Jan Továrek. A mají tam teď videa z Chorvatska a mají strašně hezký videa. Tak se můžete klidně kouknout. To si tady u toho pustím a u toho balit. Oběd máme hotový. Tady máme květák, cuketu, salátek a hranolky. Takže se jdeme najíst a dobrou chuť. Výborně. Napište mi do komentářů, jestli máte rádi cuketu, takovou obalenou, protože to je fakt výborná. Tak my už jsme po obědě, snědli jsme to, děti si hrajou a já jdu sekat tu trávu, konečně. A asi se u toho upálím, takže se hezky namažu. Tak já jsem po obědě namazaná a jdu posekat trávu. Je tam 31 stupňů, takže jsem se namazala a jdu se opalovat. Jdu si vyndat sekačku a jdu na to, ať to stíháme a nejdem tam zase později.
já mám hotovo. Úplně hotová. Hodím sprchu, jo, hodím sprchu a oblíknu se a vyrazíme. No, už je půl čtvrtý, no, takže mám co dělat. Já jsem vykoupená, oblečená, vzala jsem si šaty a nechci. A musíme vyrazit, protože už je strašně pozdě. Za 15 minut už to máme být dávno, jo? Když přestaň tady mlaskat. Šuně. Hrozný. Tak, vypneme to tady. Už tady je zase takový bordel, že to není možný. Takže to tady hezky upíte a pak vyrazíme. Tak jsme konečně vyrazili. Je šílený pařák. Nějakých 31 pořád stupňů ve stínu. A samozřejmě jeden pozdě. Takže jsme na cestě a těšíme se na oslavu. Jasně, jsou to má pejska. Tak jo, hezky to fouká, je to příjemný. A my frčíme na oslavu. On říkal děkuju. What you doing is making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my call.
Komáru. Tak honem. Ale ty po mě jdou komáři. Vrátili z oslavy domů. Ježiš, já jsem tady zasedla Sofí. Bylo to tam super, že děti? Že? Viď? Bylo tam hodně dětí, děti se vyřádily a pořádně jsme se nadlábili, by měli výbornou lornu a všechny možné věci, že jo? Tak a my jsme už jeli domů, je asi 10 hodin, protože začíná hrozná bouřka. To má cesta, že jo, děti? Blesky, pršelo, a jak si to ale stihli jsme to včas. No a Sofie, jsme měli včera filmový večer, koukali jsme na Harry Pottera, jak jinak, že jo? To my sledujeme vždycky, že jo? A Sofie tady něco malovala, počkej, Sofie, máme málo světla. Jestli schválně poznáte, co to je. To mi dobře vidět. No samozřejmě, co jinýho než Harry Potter. To má brejle, jizvu, no krásně se jí to povedlo. Krásně. A mami, víš, že jsi ta špinová. Tak já jsem tady napsala Harry. Čáry Máry, ne, jsi tam psala. Já jsem tam chtěla napsat Čáry Máry. Co tam napsala? No tak a my si tady ještě na něco koukneme rychle, děti pak půjdu spát. Já tam mám Čáry a má. Tak a uvidíme, jestli přijde nějaká farmusná bouřka, protože venku už to začíná, my jsme to stihli naštěstí, takže paráda a budeme se loučit, takže se uvidíme zase příště. Mějte se všichni krásně, zítra je neděle, nevím, jestli budeme natáčet, asi si budeme žívat nějak volná, budu zase uklízet. A v pondělí, já už jdu za to práce, jo, končila mi dovolená, ale jdu jenom 5 dní a ten další týden už jenom 4 a pak už mám dovolenou a budu odjíždět. Tak se mějte všichni moc hezky, tak čau! Čau! Mami, ukaž to ještě! Já tě vědět, kde mě napadá! Dělej! Ukaž to! Tak se nás jenom zprkla! My jsme video už ukončili, ale to je jedno. Mám z tady krka. Prostě krkla, tady jí máme. Jednou. Ježiši! Ahoj lidi, máme tady prank na mámu a to, že jí to prskneme o hlavu. Takže já se to dělám do druhé ruky. A jedem. Musím samozřejmě počkat na mámu. Tam mám jde. Takže my tam můžeme půjdeme čekat. A já se vám ozvu, až ji uvidím. Lidi, já už jsem ji viděl, takže teď to máme. Jdeme na to. Počkáme si. Ona určitě půjde sem. Pepe, já jsem si pro telefon. Připadal jsem do záhonu, jsem zkoukal. Určitě jsem půjde prostě pro telefon. A pak jí to prostě praskáme. Tohle povede, jinak budu prankovat pořád do té doby, dokud se mi to nepovede. Co děláš? Jsi špatný, jsi prank. Ne, ty jsi špatný. Jsi normální. No, ubyň no, vystřel. Máma se meje. Pane Rusku, rusla. Jsi prank? No, to je strašný.